500 listnatých stromů vysadili technické služby do konce měsíce listopadu na desítkách různých míst v krajském městě. Většinou tím nahradili dříve pokácené staré a oslabené stromy. Obnovy se však dočkala i zeleně v lokalitě na Kotli, kde lednová vychřice vyvrátila nebo zlomila několik stromů. Lékařská fakulta Univerzity Karlovy v Hradci Králové oslavila 70. výročí založení slavnostním večerem v sále Hradecké filharmonie. V rámci večera bylo také oceněno několik významných osobností pamětními medailemi, mezi nimi i profesor Rudolf Malec za zásluhy a rozvoj lékařské fakulty a celoživotní pedagogickou a odbornou činnost v neurochirurgii. Hradecká kulturní a vzdělávací společnost potěšila v měsíce listopadu Hradečany tradičním předvánočním jarmarkem lidových řemesel s názvem Martinské trhy. Řada výrobků s vánoční tematikou předznamenala, že se nezadržitelně blíží čas vánoční. Návštěvníci si mohli koupit vánoční perníčky nebo nová vykrajovátka na vánoční cukroví. I v listopadu to v Hradci Králové žilo sportem. Například hráči vodního pola obsadili hradecký bazén, kde se mimo jiné konal i pohár mladších žáků ve vodním pólu, na který dorazili hráči z celého Česka. Hradečtí vodní polisté jsou v kategorii mladších žáků úspěšní a drží se na předních místech tabulek. Vodní polo podporuje i statutární město Hradec Králové.